se, když jsem říkal, se začne připravovat. Předposlední družstvo prvního kola, kategorie starší. Takže na startu družstvo ze Slaníka. Pojďme zvědaví, co nám předvedou. Teď už hladice plní a stojí, co měl podívat, mě včera nemám nestačili úplně spojit a myslím si, že stojník si ten zvěr už podívat a pustili to plný hladice. Takže to je hodně. Bylo to v dolu. Po hrdy boji.